Dobrý den, já vás vítám již po páté u pořadu Móda bez mola. A jak vidíte tady za mnou, tak jsme opět volali barvičky, jdeme už vyloženě do letních barev. Ono už je taky ten květen, takže sluníčko nám začíná pálet a je potřeba trošičku nás všechny probarvit do těch barev. Takže vidíte na mě zase růžová, ale trošičku opět měníme materiály. V tuto chvíli tady většina toho stojanu za mnou je ze lnu nebo z velmi příjemné a chladivé viskózy. Pojďme si říct něco o lnu, protože spousta z vás ho miluje, spousta z vás úplně jakoby není to jejich oblíbený materiál, a to z několika důvodů. Především z toho důvodu, že se krčí. Len je jednoznačně krčivý materiál, je to jeho vlastnost, je to přirozené. A od lnu opravdu nemůžeme očekávat, že budeme nažehlené. Ale co nám přináší? Přináší nám chladivost. Chladivost i ve vysokých teplotách. A to nám žádný jiný materiál, krom hedvábí a lnu, prostě nemůže poskytnout. Takže len dávám opravdu palec nahoru, až budou velká vedra, horká, tak len oceníte rozhodně ve městě, kde je rozpálené město 100%. A to, že se krčí, prosím, trošku mu promiňte. Co se týká viskózy, já mám tady hned první ukázku té chladivé viskózy, která je udělaná opravdu do lehonkého materiálu. Ale opět to bude krčivé. Je to tak, je to něco za něco, vždycky v těch materiálech máte něco za něco. Polyester se vám neskrčí, ale nebude tolik prodyšný jako tady tyto přírodní materiály. Pokud chcete věc z viskózy, ale ta krčivost vám vadí, tak volte vždycky záležitost se vzorem. Na hladkých látkách to nakrčení jde vždy více vidět než na vzorech. Takže vidíte, že to jsou sestřičky, totožné halenky, ale jednu máme teda se vzorem a pak dvě varianty v barvách jednobarevných. Tropický vzor, barvy tohoto léta, kde se snoubí právě ta korálová, růžová, mentolová. Je to velmi pestré, nádherně padavé, takže zase opět ženy s větším poprsím vůbec se nemusí obávat, že by to dělalo nějakou neplechu. Trendy záležitost v podobě tady těch lampasů, jenom jemný lurex, opravdu trošičku. A tady hlavně hraje prim ten vzor. Vzadu si můžeme ještě povšimnout, že jsou záševky, takže halenka je mírně vyštíhlená, nebude to úplně taková ta plandací záležitost, bude tak jemně kopírovat tělo. A samozřejmě opět si můžete krotit tím trikem, co jsme si ukazovali minule, tu halenku a vlastně z boku potom vypadáme opticky štíhlejší. Je tam výborné V, my už jsme si říkali, že a spousta dam to ví, co má větší poprsí, tak že to Včko je velmi lichotivé. Tady je ještě vlastně patent, to znamená, že vy si to V můžete opravdu hodně prohloubit. A samozřejmě vrstvit. Kdo třeba má rád tílečka pod tou a nechá si to takto rozevřené, tak je to opět skvělá záležitost. Z tohoto nádherného svěžího vzoru tady máme ještě šaty nebo tuniku. Záleží, jak to pojmete. Kdo je třeba i nižší, tak jsou to krásné šaty, které vám budou sahat ke kolenům. Pro ty z vás, které jsou třeba vyšší postavy, tak nádherná tunika, která je vhodná právě také ke kalhotům nebo třeba k nějakým užším legínám. Voláte po tunikách, takže nebojte se z šatů dělat tuniky a z tunik šaty, protože ono opravdu záleží na vaší postavě. Zase můžete si korigovat v tom případě rozparek, jak nahoře, tak dole, tím, že jsou košilové. Můžete měnit opasek, kdy se bude měnit charakter celkových šatů. Takže je to taková opravdu už hodně vzdušná letní záležitost, plná svěžích pestrých barev. K první halence, kterou jsem vám již představila, přidávám další dvě barvy. Je to opět na vás, která vás nadchne. Obě dvě jsou plné svěžesti, plné krásné barevnosti a dají se lehce kombinovat. Takže pokud vás zaujala barva, tak budu rád do nich. A zůstaneme ještě u svěžích barev a tropických vzorů, protože už několikátou sezónu jsou tyto vzory číslo jedna. A vedle mě je figurína, která má na sobě opravdu výborné šaty. Proč jsou tak výborné a úžasné? Protože
mají materiál, který je přírodní a je padavý, je trošičku těžší, takže i když foukne vítr, tak přestože je tam vysoký rozpadek, tak oni zůstanou tam, kde mají být. Skvělé jsou v tom, že dlouhé šaty, které máte bez rukávu, tak vám opticky tu postavu vyvýší do výšky, takže i když jste drobnější, menší, tak budete opticky působit vyšší. Skvělé řasení v oblasti bříška, trošičku empírek, zase ten empír, když máte mírně zvednutý pas výš, tak vám prodlužuje nohy. Takže tato žena v těchto šatech bude sexy, protože tady je výstřih a rozparek. Přesto bude vědět, že si prodlužuje extrémně nohy, protože má vlastně zvednutý pas a nebude jí vůbec teplo ani ve vysokých teplotách, protože všechno je to přírodní materiál. A jak vidíme, tak u těch florálních designů, u těch rostlin ještě zůstáváme, a to v podobě těchto skvostů. Značka Malvin, která nám dělá tyto šaty, jsou velmi, velmi oblíbené u našich žen v Opavě, v Ostravě. A to právě proto, protože umí skvěle maskovat a přitom zůstávají sexy. Vidíte, že je tady opět V-čko, ale ještě protažené. To je tady udělané proto, aby byste vlastně zase opticky působila vyšší. Možná nevím, jestli na kameře jde vidět, ale celá tato pasáž toho výstřihu je ručně vyšívaná. Tato část se vyšívá 4 až 6 hodin a je to děláno ručně. Takže nejenom, že získáváte šaty, které jsou krásné, ale nese se tam energie toho ručního, té ruční práce, která je čím dál více samozřejmě ceněná, protože popravdě vyšívat bych to úplně nechtěla. Co je tady ještě zajímavé, tak všimněte si, u těchto šatů bývají často takové vzory na koncích. Jo, tady tyto vyloženě, tyto partie dole a na koncích rukávu. To je proto, že vy když jdete, tak se vám ten kolem jdoucí dívá právě na partii tady tohoto výstřihu, tohoto V, a pak na tu změnu toho vzoru. Takže se dívá tady na tu ruku a vlastně až na oblasti pod koleny, protože ty šaty mají tu délku kolení pod kolení. Já jsem docela vysoká, takže u mě je to trošičku jakoby jemně nad koleno, ale u trošku nižších žen pod 170, tak to budou pod kolení délky. Vždycky vám zakryjou tu horní část toho kolene. Kdo má teda radši v oblibě zahalenější ruku a skrytá kolena. A pomalu se dostáváme k tématu len. Jak už jsem říkala, len má výborné vlastnosti. Často třeba si myslíte, že len kouše je tvrdý. Je to proto, protože jste třeba měli zkušenost s lnem, který nebyl tak kvalitní. Pokud jsou ty vlákna správně dlouhá, je to ten top len kvalitní, tak len naopak je velice příjemná záležitost a praním ještě změkne. To znamená, když ho párkrát vyperete, tak ten len se bude více s vámi se spojí, bude se na vás více tak jakoby tvarovat a nebude tak tvrdý jako z výroby, i když tyto lny jsou velmi, velmi příjemné, už když to budete zkoušet v kabinkách nebo když si to objednáte a poprvé si je oblečete. Toto je střih, který zákaznice Opava Ostrava z našich kamenných prodejen znají. Každý rok se opakuje v jiných barvách. No, odpověď vám hned dám proč. Je to z toho důvodu, že vlastně lněné šaty někdy bývají takové pytlovité. Tyhle ty nejsou. Jak vidíte, tak opravdu je tam ta silueta zachovaná, jsou tam prostě prsa, pas, boky. Ale přesto je to velmi pohodlné, můžu v tom dělat cokoliv. Mají kapsy, takže ať už k tomu dáte žabky, nebo třeba i trošičku jinou obuv, sandálku na klínku, tak pořád budou vypadat hodně žensky. Ani ve 40-stupňových vedrech mi nebude prostě horko. A důležité ještě, co je pro pohyb, abych vlastně mohla mít tu zádovou partii takhle vyštíhlenou, tak jsou pružné rukávy. To se málo kdy vidí, aby je vlastně z lnu byly takto udělané skvělé šaty, že máte pružný rukáv. Tím pádem v podstatě já opravdu můžu řídit, můžu zvedat ruce a prostě je to velmi, velmi komfortní. Délku rukávu potom ještě můžete vlastně korigovat mírně od loketního až sem pomocí knoflíčku. Když už jsem u té růžové, tak vám ukážu ještě takhle druhou záležitost v této barvě a to je halena zelnu, která ale zase z toho lnu má jenom přední partii.
Takže celá zádová část je z viskózy a rukávy taktéž. Takže nemusíte se obávat, že tam třeba nedáte ruce nebo že to nebude sedět, ale opravdu tím, že ta celá zádová část je pružná, tak vás to pustí. Jednoduchý minimalistický výstřih, takže zase opět velmi lehce kombinovatelný kousek. Když ráno vybíháte v takovýchto bezrukávových šatech, tak i v létě může být ještě docela chladno, takže pak není nic jednoduššího, než si dát lehký kardigan, který má obsah lnu a vlastně kombinací přírodních materiálů, viskóza a len. Takže zase bude chladit, když bude potřeba, ale to ráno s ním skvěle zvládnete. Pro milovnice žluté tady máme tyto dva lněné skvosty. Opět halenka, kterou jste viděli již v růžové, takže minimalistický střih, pružná záda, pružné rukávy a šaty, které jsou trošičku jinak dělány. Když se podíváme ze zadní části, tak mají protisklady, takže opět velmi pohodlné pro nošení a jednoduchý minimalistický výstřih, zdobení jenom tak akorát, rukáv podloketní a opět je to ten len, ve všech těch šatech jsou kapsy, takže taky komfort a jemná lehká sluníčková žlutá. Len umí být také trendy a to dokazují tyto šaty, které mají náznak neonu. Ono v tom lnu ten neon nepůsobí tak ostře a ještě v kombinaci s tou šedobéžovou vypadá velmi harmonicky. Vidíte tam opět náznak listů přírody, ale je to tak pěkně uděláno, že opravdu ten trend je tam jenom tak jako otisknutý. Zase silueta je poloproštíhlená a veškerá pozornost jde opět na zajímavé třepení v oblasti výstřihu a na zakončení rukávů. Co k těm všem vrškům a věcem budu nosit dolů? Tak já vám představím už i kraťásky, protože je pravda, že za chvilku to počasí na ty kraťasy bude, tak tady můžete vidět jemnou žlutou. Kraťasy jsou nadkolení, takže nejsou to žádné mikrominy, mají vyšší pas. A prosím, tady zdůrazním, že u těchto věcí my to píšeme, ale kupujte si o číslo menší, než jste obvykle zvyklé, protože tento materiál je velmi, velmi příjemný, působí na těle jako satén, ale je opravdu pružný, takže když si koupíte špatně velikost, tak z vás ty kalhoty nebo ty kraťasy spadnou. Tady, ať už to zkombinujete s barvama tón do tónu, například se žlutou, nebo to můžete kombinovat i s tričkem s lazením do zelené. Je tam spousta možností, prakticky pokud se nebojíte pestrosti, tak můžete kombinovat napříč tímhle stojanem. Zase mintové kalhoty, které jsou taková kombinace opravdu zelené modré. Letos velmi, velmi trendy barva, ale tady je prostě úžasný střih, takže je to o vás, jestli zvolíte už kratší verzi, anebo něco do mentolova. Tato kolekce je hodně pestrá, hodně jarní, letní a některé z vás nemají rády úplně tyto výrazné kombinace, pak vůbec nevadí, jestli se vám zalíbily kraťasy nebo kalhoty. Volte nahoru jednobarevný vrchní díl, ať už to bude béžová, ekry, tmavě modrá, protože ono vlastně tady je takový mikrodesign a ten je temně modrý. Takže když si nahoru dáte tmavě modrou, tak sladíte ten design s vrchním dílem. Nebo to může být jemněná bílá. Je tam spousta možností, jak kombinovat, abyste třeba nepůsobili tak pestře. Tady vidíte, že se vlastně dá použít třeba i to jednoduché tričko se vzorem, takže dá se s tím pohrát, je to pouze na vás, kolik barviček na sobě zvládnete letos unosit. A kdo by radši jednobarevné kalhoty, tak tady máme ještě kousek zelnu. Jsou to takové lehké zelené, opravdu trošičku vybělená zelená, takže takové hodně, hodně lehonké kalhoty. Skvělé je tady právě použití opět tady tohohle fíglu pomocí tohoto švu, kdy opět ta noha nepůsobí tak veliká, i když jsou ty kalhoty světlé. Do gumy, takže velmi příjemná záležitost. Lehce kombinovatelná, protože tady vidíte, že napříč tím stojanem se dá tato barvička zkombinovat. No a pro ty z vás, které to chtějí mít trošičku jako hodně slazané, tak je pak nádherná kombinace s tím potrkem.
Vždycky, když přidáte nějaký vzor, který obsahuje tu barvu, například těch kalhot, tak z toho vzoru tu barvu vytáhnete. Pamatujte na to. Takže tady třeba vidíte, že najednou z toho vzoru vyletěly tyto kvítky, protože mají stejnou barvu jako ty kalhoty. Funguje to úplně u všeho, takže když si takhle budete chtít hrát, máte doma nějaké vzorované věci, ale třeba to nechcete úplně už nosit, nebaví vás to, tak se podívejte do toho vzoru na úplně jemnou barevnost a tu vytáhněte v podobě třeba doplňku, kabelky, saka, tak to se dá krásně ještě oživit něco, co už třeba jste měla xkrát nebo vás to už nebaví. Takže opět se zadívejte do svých šatníků, co by se tam ještě dalo s čím zkombinovat, protože to je malý fígl, který funguje. Takže jak tady vidíte, opět vám ukážu, že vyletí najednou ten drobný kvítek dole. Díky tomu, že jsem přidala barvu, která je obsažena v tom vzoru. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Moda bez mula. Dnes to bylo o lnu, bylo to trošičku o tom, jak vytáhnout barvu ze vzoru a bylo to už o takové trošičku letní atmosféře, o barvách, o pestrosti, o kombinacích a poprvé bych řekla, že o šatech hlavně. Takže pokud máte chuť, hurá na náš e-shop www.lagabriela.cz. My opět děkujeme za to, že nás chcete. Moc chci poděkovat všem, kteří píšou e-maily, že se vám líbí naše balení, že se vám líbí to, jak to děláme. To nás samozřejmě posouvá dál. Takže koho jsme zaujali, tam dole je tlačítko na odběr, budeme velmi rádi. Sledujte nás, jsme na Facebooku, na Instagramu a já vám popřeju krásný zbytek týdne, ještě hezčí víkend a uvidíme se opět. Thank you.